Původně jsem chtěl vyzkoušet další verzi hry a to hrát za mořský lidi, nebo jak se to jmenuje. Ale musel bych číst návod a to by mě zdrželo, tak místo toho si dám zase Suchozemce. A na moře se zkusím podívat až potom. Takže první událost přeskakuju a můžu jít na akce. A ještě jsem tady udělal jedno vylepšení. Tady mám všechny balíčky na sobě, abych je tam nemusel dávat. A jenom je budu odebírat, uvidím, jak to půjde. Takže první akce, specializace, někam si šoupnu, počítací hulky, zvýší mi to úroveň informací, což chci. Tak jdeme dál, šíření. Nikam jinam nemůžu. Raz, dva, tři. A konec kola, událost. Sny. Máme oteplení, hladomor. Když si to koupím, mám heuréku, ale nemohl bych si kartu nechat. Takže oteplení, roztaje led. Já půjdu všude, kam to půjde, takže tady to třeba roztaje a někde úplně daleko se vytvoří moře. O tam ten hladomor, ten se mě týkat nebude. Urbanizace vyšší než něco. Urbanizace nula. Zahazuju. Akce, takže můžu teďka vyrobit tuhle kartu, ale já je budu chtít vlastně. Já mám úroveň informací jedna, takže tady můžu mít jenom jednoho stařešinu. Ne. Já tady nemám druhýho. Dobrý, takže je mi to na nic. Já jsem chtěl udělat takovou taktiku, abych tady měl vždycky aspoň jednoho stařešinu, abych si vždycky, když tak mohl koupit tu událost. Ale teďka to teda nejde, takže já dělám vynález. Vymyslel jsem počítací hůlky. Zvýší mi to informace na dvojku, nechat si to nemůžu. Takže zvýší informace, umění a symboly. Zahazuju. Potom se můžu šířit nebo těžit luxusní materiál. Takže jdu se šířit, zase raz, dva, tři. Sem. Můžu, tam můžu. Vždycky se musím podívat, jestli tam můžu, protože tady to je opravdu takový. No, že tudy nemůžu, ale nic mi v tom nebrání. Vlastně musím koukat tady okolo, jestli tam vlastně se dá jít. Že to by mohly být trošku nějak jinak udělané, aby se tam nedalo projít třeba. No a to je konec kola, takže tohle můžu posunout dolů. Připevňování. A další událost. Semantická paměť. Ochlazování a parazitická hlístice. Požadavky, menopauza, takže zase si to nemůžu pořídit, ani nemám čím. Ochlazení. Vezmeme tohle, můžeme vzít tohle. Někde to zamrzne, tady vzadu. A potom tady to zase nemoc přenášená zvířaty, to se mě týkat nebude. Ekologická stopa vyšší než imunologie. Je to na stejno, takže nic zahazuju. A zase specializace, takže vemu svýho stařešinu a kam pak ho šoupnu. Co bych mohl? Já bych se potřeboval modlit. Můžu se tady se můžu modlit, tam je to nejc, já se můžu dělat tady dole. Kdybych šel sem, ořezávání, udělal encefalizaci a pak bych se mohl modlit. To by bylo dobrý. Jáma na vaření. To asi nic. Pazourkové kresadlo, energie na štyrku. A potom si zvýšit námořnictví. To by bylo taky dobrý. Ale to až budu mít víc stařešinů. Teď mám jenom jednoho, takže budu dělat tohle. Pak se můžu šířit. Přes vodu nemůžu, takže raz, dva, tři. To je jediná možnost, kam můžu. A další událost. Příkazy. Oteplení, nachlazení. Zajímavý. A heuréka, encefalizace, nechat si to nemůžu. Heuréka je teda to samé, co je tady, ale tohle je lepší, že to jde pryč a tamhle mi si jede modlení. Takže tohle si kupovat nebudu, oteplím něco. Někde se rozpustí led. Co je tady pod tím? Konopí. Já to rozpustím tady a vodu vyrobím tady.
Nebo ne, vodu vyrobím až tady vzadu úplně. Tak, potom teda nachlazení, to zase nic, že jo, to je něco s tou imunologií. Co to je? Nemoc přenášená lidmi, urbanizace vyšší než něco. Takže zahazuju. A dělám vynález, to je ořezávání. Vynaleznul jsem ořezávání. Udělá to encefalizaci, požadavky nesplňuju. Takže encefalizace je toto. A tohle musím zahodit. Pak se jdu šířit. Takže bych se raz, dva, tři odsaď sem jdu třeba. To je konec kola, takže další událost bude. Jeskyní malby přišly, zase modlení. A další událost je pohřební výbava. Vykácení neboli odlesnění a parazitický mechovec, nemoc přenášená zvířaty. Zase to vyžaduje menopauzu, kterou nemám. Dalo by mi to modlení heuréka. Odlesním, vykácím prales. Třeba tady, když jsem tady tak blízko, no tam se mi to zrovna nehodí, tam je, můžu těžit, když mám imunologii na osmičce, to tady ani nevidím radši. Tak to vykácím tady. Takže poušť někam musím umístit. A potom nemoc přenášená zvířaty, to se nebude. Tady mám všechno na nule, takže to se mě netýká. Něco by muselo být vyšší než něco. Buď urbanizace, a to je na nule, anebo ekologická stopa. Ještě se teda podívám, ale já vím, že je to ekologická stopa vyšší než něco. Asi imunologie. Takže zázu, nechci to. Ani to nemůžu chtít, nemám stařešinu. Pak se jdu specializovat a já se jdu specializovat tady na tom modlení asi. Na modlení, jo. Asi jo. No úplně nevím. No asi jo. Ale modlení se, já se tady budu moc modlit různýma jinýma věcma, co bych asi nedělal teda. Tak já se půjdu, buď tady si zvýším i metalurgii, a pak tady budu mít encefalizaci a tady taky encefalizaci, nebo tady energii. Já si zvýším tady energii. Půjdu na energii. Tak. Potom zase šíření, takže já se jdu šířit sem. Raz, dva, tři. Projít tam můžu, je tam čisto. A to je konec, takže další událost. Oteplení. Písně jsou to oteplení a zase nemoc zvířat. Takže oteplení, něco roztaje. To by mohlo roztát tohleto, voda vznikne třeba tady. Parazitický tenkohlavec. To je zase nemoc přenášená zvířaty, nic se mi tady nezměnilo, nemusím to pořád hledat. Kdybych si to pořídil, stálo by mě to jednou stařešinu, dalo by mi to modlení. Nechat bych si to nemohl. Modlení dobrý, no, ale nechci. Takže potom udělám vynález. Pazourkové křesadlo. Zvýším si energii a nechat si to nemůžu, požadavek nesplňuju. Takže energie maximálně na 4, pálená keramika. Zahazuju. A další akce je šíření. Nebo těžba luxusního materiálu, minerálu. Jak to tam vůbec je napsané? Kde to tady? Luxusního zboží nebo kovu zboží. Takže ten diamant je zboží, tady to. Já jdu sem, raz, dva, tři. Tak, konec kola. Žďáření. Tak další událost. Česání a drby. Ochlazení a hladomor. Eureka by mi dala... encefalizaci, požadavky to žádný nemá. Problém je, že já nemám toho druhýho stařešinu. Takže ochlazování. Co bych ochladil? Možná tohle. Sem.
král, to nejde. A hladomor. Urbanizace vyšší než něco, takže nic zahazuju. Tak, potom specializace. Jdu na dlabanej člun. Nevím, jestli dělám úplně dobře. Uvidíme. Tak a další akce šíření. Raz, dva, tři, ne. To by byl dva na jednom hexu, takže já jsem se asi došířil, jak tak koukám. Přes vodu nemůžu, mám nula námořnictví. Takže já asi jinam nedojdu. Dojdu. Tady. Raz, dva, tři, sem. Proto. Tak konec kolem. Další událost. Otcovství. Máme tady zalesnění. Nemoc. Nějakých zvířat. Eureka by bylo modlení a požadavky jsou menopauza, kterou nesplňují dvě figurky tady. Takže zalesnění, nějaká poušť se změní v prales. Tady možná. Nebo radši sem to dám. A potom zvířata, ekologická stopa není vyšší než nic, takže nic. Bych si to mohl pořídit, abych provedl modlení. Modlení je figurka v sem. Já to asi budu muset udělat takhle blbě. Tak já to kupuju, pořizuju tu událost, vyvolávám heuréku, modlení, takže odkudkoliv si dávám figurku do mysticismu a zahazuju. Tak potom se můžu šířit. Mám energii na 4, takže něco se 4 bych mohl vyrobit, vytěžit luxusní zboží. To tady nevidím stejně, takže já se už šířit. Raz, dva, tři, sem. Tím jsem se asi došířil, protože dál už se nedostanu. Co kdybych šel sem? Sem bych šel, tak mi to vůbec nijak nepomůže. Tak já půjdu sem. Tak to je konec. Takže já můžu na další událost. Takže to máme vlezlé melodie. Máme oteplení a erupce toba. Pohroma. Takže oteplení, někde něco roste, můžeme zkusit tady. Umístím někam vodu, primárně na město, který nemám. Teď si na to vzpomenu, až budu města mít, tak si na to nespomenu. Že bych to dal sem. No, to dal sem. Tak a potom erupce toba, pohroma, to je tady. Takže tady to se zničí, migranta to zabije, který přijde na pole odporu. Pořídit si to nemůžu, požadavky to stejně mám, menopauzu, takže bych si to nemohl nechat. Takže potom specializace, já půjdu teda na ten dlabanej člun. Nebo že bych se na něj vykašlal, já se na něj vykašlu a budu radši tady pracovat na tom, abych se sem dostal k encefalizaci. Asi jo, zkusíme to. Tak potom se můžu šířit. Ještě se. Já jsem říkal, že jsem se tady došířil nějak, že mi to. Jo, ono mě to zabilo. Aha, takže znova. Znova sem jdu. No a další událost. Tak, hudební jazyk. Oteplení a další pohroma, uvolnění klatrátů, heuréka, modlení. Takže oteplíme něco, roztaje se někde. Něco roztaje. Tady to roztaje a voda se nám dá třeba tady na rejži. Uvolnění klatrátů, to je tady. Tady nic není, takže nic.
Kartu si můžu pořídit a nemůžu si ji nechat. Modlil bych se díky tomu. Já to chci, takže já si to použiju. Získávám heuréku modlení, to je jedna figurka do mysticismu, zahazuju. Potom se můžu specializovat, takže zase se jdu specializovat. Potom se jdu šířit, takže se můžu šířit raz, dva, ne, raz, dva, tři. A sakra, tak to jsem si nepomohl. Já se můžu šířit ale po čtyři. Takže to jo. Takže raz, dva, tři, čtyři, sem jdu. A další událost. Poslední z první epochy. No, tak to jsem udělal blbost, že jsem tak rychle pryč a nemám ještě menopauzu. Takže smysl pro čas, zalesnění, hladomor. Eureka mi dám. No, to jsem chtěl dřív. No. Abstrakci a požadavky nesplňuju. Takže zalesnění, poušť se někde změní. Já nevím, jestli jsem vůbec přelezu, takže já to asi změním tady. Na les. Potom hladomor, to je zase urbanizace. Tu mám furt na nule, takže nic. A teď chci si to koupit, chci. Takže utratím stařešinu, dostanu heuréku, to je abstrakce. Ze slovní zásoby do svobodný vůle. A teďka mám konečně dvě figurky. Bohužel pozdě. Nechat si to nemůžu, takže zahazuju. Tak, potom udělám specializaci, tentokrát už mám dva, takže konečně semhle. Jenže potom tyhle věci všechny se vyhodějí. Přijdou tam nové karty, lepší. Takže já bych teoreticky mohl jít tady na tu druhou řadu. Vlastně na jakoukoliv. Protože když já půjdu třeba tady na tu, která stojí tři, tak všechno ostatní se zahodí a asi jde to dolů a bude to stát jedna. Takže teďka si můžu vybrat úplně všechno, co bych chtěl a koukám, že tady toho moc není. To žďáření, tam bych měl kultivaci a zvýšení stopy, to je dobrý, tam půjdu. Asi obouma. Ne, že by to stálo potom dva, ale chci je mít v nabídce, abych si když tak mohl pořídit událost. Nebo výzvu, nebo jak se to jmenuje. A co tady máme ještě dál, tady jsou samý takový divnosti, ale co ty akce třeba, takový v první epoše jsou takový na prd. Abstrakce a umění, to je docela dobrý, no. A tady encefalizace. Jenže tu si nemůžu nechat, no. A nevím teda, proč tohle to má akci encefalizaci. Když to vyžaduje menopauzu, a menopauzu mám, až když tady mám dva a míň figurek, a encefalizace je, že odsaď ty figurky dávám pryč, takže to pak použiju jenom dvakrát. No nic, nechám to asi takhle. Tak potom se budu šířit. Mám takový pocit, že už nemám kam. Tentokrát to asi bude pravda. Takže já se asi šířit nebudu, takže můžu zkusit tu druhou akci. Těžení luxusního zboží. Já tady mám akorát tu energii, no, zvýšenou. Je tady něco, co vyžaduje energii vůbec, nějaký město. To asi ani nevyžaduje nikde. Nikde to nevidím teda. Tak nic. Takže já můžu jít na další událost, což je bohužel... Což je bohužel chaos. Utrpím chaos a evoluce nabídky. Takže chaos vemu někde od někud člověka. Třeba odsud, ten mi půjde na pole odporu, jenže bohužel tam se nevejde, takže násilná revoluce. Musím tohle potlačit, takže musím zaplatit stařešinu nebo zničit město. Platím stařešinu, tím jsem ho potlačil. A teďka musím změnit vládnoucí třídu a jelikož tady nemám žádný základ, který by mi to určil, tak si to určím sám a já si to určím na bílou, protože tamhle vymýšlím vynález, který by měl akce na bílé straně.
No, takže to by bylo tohle. A potom evoluce nabídky. Takže všechno tohle zbalím a zahodím. Tady se uvidí, jak funguje můj vynález. Kletovému. Zahodím to. A je vymalováno, mám to připravený. Kletovému. Zahodím. Tak tady ten stařešina si jede dolů. No, a nemusím tady šaškovat s nějakýma balíčkama sem tam furt. Akorát by to chtělo tady ty děliče, kterýma to mám oddělení, udělat z silnějšího papíru a to mám ze čtvrtky. A to je měkký. Tak a tady máme plachty a kormidlo, účetní známky. Co to je účetní známka? Takže událost se zahazuje a já můžu jít na akce specializace nebo vynález. Takže já dělám vynález. Ano, dělám vynález. Vynalezl jsem žďáření. Zvýší se mi ekologická stopa maximálně na dva. Požadavky splňuji, takže si kartu můžu nechat. Takže heuréka. Ekologická stopa, kočovní pastevci. Požadavky 4 energie mám, kartu si nechávám, bílim nahoru, mám novou akci. Potom se můžu šířit anebo dělat umění. Mám dělat umění, to bych přišel od tuhle. Já to asi udělám, udělám umění. Takhle. A potom tady mám domestikaci, můžu vyrobit město na zvířeti, což určitě udělám. Vyžaduje tady něco zvíře? Nevyžaduje. Vyžaduje tohle. To je pracovní zvíře, takže mufona tady vyrobím tímhletím migrantem přilehlým. Tak a můžeme jít na další událost. Doufám, že tam nebude nic, co bych si chtěl pořídit, protože nemám stařešiny. Samozřejmě, že je. Chtonický šamanismus. Oteplí se, spála je tady, heuréka je encefalizace. No a přesně to, co jsem říkal. Nemá to žádný požadavky, jakže bych si to mohl nechat. A tady to má encefalizaci, kterou bych si mohl aspoň jednou použít. Mám tady tři, potřeboval bych jednou použít, ale dobrý. Teďka už to nemá takový význam a stejně to nemůžu dělat, takže já jdu oteplovat. Oteplím něco někde. Třeba tohle, vyrobím tady vodu. Ne, musím s tím jít nejdřív na město, bohužel. Zvíře tady moc dlouho nevydrželo, ničím město. Z toho vyskakuje uprchlík a jde mě tady odporovat. A potom spála, to je nemoc přenášená lidmi, pokud je urbanizace vyšší, už není. Před chvílí ještě možná byla. Tak zahazuju. Specializace, takže dva. Stářešiny můžu někam šoupnout, takže já je někam šoupnu. Tady bych si mohl zvýšit úroveň informací, což by se mi chtělo. Ale já chci zároveň bych chtěl i nějakou kartu další. To by znamenalo bílou a to bych znamenalo, že musím splnit požadavky a požadavky splňuji jenom tady. Takže to na to se můžu vyprdnout. Asi půjdu sem. Asi půjdu sem. Protože, co je tady za akce? Ekologická stopáž na štyrku, to taky není úplně blbý. A tady ekologická stopa na dvojku, ale mohl bych dělat kultivaci. Tady bych neudělal nic, jenom si zvýším informace. Ale já to chci. Takže já jdu sem. No, potom šíření nebo modlení. Umění, já se jdu šířit, tady jsem někde vymřel. No, já můžu o čtyři, takže raz, dva, tři, čtyři, sem půjdu.
A potom zase výroba zvířete, takže vyrábím znova toho. Ne, teďka vyrobím pratura. Tím splním tady ty požadavky, že tohle bych již tak už potom mohl. To je všechno. Další událost. Slabikové písmo. Zalesnění a záškrt. Eureka, tak tam mi dá zrovna to, na co se tady těším. A mohl bych si to nechat, tu kartu požadavky splňuju. Co bych měl za akce? Modlení, abstrakce. A nebo bych změnil vládnoucí třídu, měl bych abstrakci a to asi není úplně blbý. No, zalesníme něco, nějakou poušť. Vezmu tady poušť a lesy. Nemám město na lesech, mám město v poušti, to je dobře. No to odspoň tady, tam se stejně asi nedostanu. Záškrt, imunologie větší, nebo ekologická stopa, že jo. Uvidíme, co to chce. Urbanizace, ale počkat, já mám jedna. Urbanizace vyšší než imunologie. Imunologii mám na jedničce, takže vyšší to není. Je to na stejno. No a teď, jestli si to chci koupit. Já to asi chci... je to pro mě lepší. Kdybych si vyrobil tuhle kartu, tak budu mít jenom zvýšení na trojku. Tady budu mít to samý a ještě navíc tu kartu dostanu. Takže já si ji pořizuju. Dostávám heuréku maximálně na 3, abeceda čísla, informace, úroveň informací. Potom si ale vyberu tuhle tu část. Takže dělám poklidnou revoluci, což znamená, že musím potlačit tady toho mamlase. Stařešinu nemám, takže musím zničit město. Takže ničím město, z toho vyběhne uprchlík. Tím jsem ho potlačil. A teďka si můžu změnit vládnoucí třídu. Tak. Mám dvě duhy. A můžu pokračovat. Jo, ještě tohle musím přeorientovat. Tak teď tady můžu dělat to, co jsem původně chtěl, a to je kultivace, která mi zvýší ekologickou stopu. Takže já začínám. Můžu dělat abstrakci, ale tady nic nemám, takže je mi to k ničemu. A můžu zvýšit úroveň informací, takže zvýšu. Tiskařský list. Paráda. Potom specializace, takže já můžu až 4 stařešiny vyrobit. Jeden mi tady chybí, jsem si mohl ještě udělat to jedno umění, abych tady jsem nečekal, že se tak rychle rozšoupnu. No, takže co já teďka budu chtít? Já budu chtít encefalizaci jednu bych ještě potřeboval, sakra. Tak nějaký akce. Já jsem červený, to je k ničemu. Kultivace to tam mám, domestikaci mám taky, tak to mě taky k ničemu. Námořnictví až na trojku, to je dobrý, chci. Jsem těma dvěma ještě jednoho někam. Tady mám těžení kovů. Taky dobrý. Tady námořnictví, to už budu mít tady. Tady máme kultivaci. No, takže nic. Takže kam já to dám? Takže já to dám někam úplně na vyplejtvání. A oni stejně potom přijdu, než bych to stihl udělat určitě. Tam bych ho šoupnul někam na heuréku, která by se mi hodila. Stopa 2, energie 4, všechno mám, to mám. Budu mít. Stopu na dvojce mám, abstrakci nepotřebuju, modlení. By se mi docela hodilo. To sice daleko. No, on tam je stejně jenom tak, aby někde byl. Takže asi tak. Tak když je někde, aby někde byl, aby se mohl dát sem, že bych potřeboval to jedno modlení, nutně. No, jsem se málo modlil, měl jsem se víc modlit, sakra. Nechám to takhle. Tak potom šíření nebo těžba, takže šíření. Raz, dva, tři, čtyři, sem jdu.
Potom udělám kultivaci. Kultivaci udělám třeba tady. Vyrobím pšenicový město a zvýší se mi ekologická stopa. Zemědělství s žářením můžu chodit mezi pouští a čímkoliv. Tak další událost. Orákula. Ochladí se a pohroma erupce téra. Když si to koupím, tak se budu modlit a můžu si to nechat. Nevyžaduje to žádný požadavky. No a teďka to má tady akce encefalizace, co jsem celou dobu chtěl. A nebo modlení vyvolávající chaos, to nechci. No, vyřešíme nejdřív tady to zamrzání, takže něco někde zmrzne. Třeba tohle zamrzne, sakra. Tady. Město na ledu nemám, musel bych ho zničit jinak. Erupce Téra. Jsem ve druhé epoše, tady je erupce Téra. Kde to může být? Erupce Téra tady, takže tady to zabije všechno. Migrant se zblázní z toho a viním, bude mě z toho vinit, takže jde ke mně na pole odporu. Přepočítám duhy. No a potom já si, když si to teda pořídím za dva stařešiny, to se mi teda moc nechce, potom bych mohl udělat revoluci. A mohl bych každý kolo dělat encefalizaci třikrát. To je docela dobrý. Ale když si potom někdy dostanu k modlení, tak můžu dělat modlení a tu encefalizaci vůbec mi bude úplně k ničemu. Já vím, že bych tu kartu potřeboval, abych měl další duhu, ale... No dobře, tak já si to pořídím. A zaplatím to takhle. Jo, ono to stojí 3, protože tady mám odpůrce 2 plus 1, 3. 300 řešení za to nedám. No, krucinál nebo dám. No. Asi dám. Dám to za to, protože mě něco napadlo. Tady totiž vidím hezkou věc, kterou chci. Takže já si to pořizuju. Dostávám modlení, takže se modlím. Tím pádem už tady mám menopauzu. Splňuju. Požadavky to nemá žádný, takže já si to beru a dělám poklidnou revoluci. Musím potlačit tady toho páprdu, takže zničím město. Z něj vypadne uprchlík. Tím jsem ho potlačil a měním vládnoucí třídu na kulturu. Tohle musím se přeorientovat. No. A teďka já teda pokračuju. Tady, nová akce. Encefalizace, takže ji provedu. Potom specializace, můžu 4 staršiny, mám jenom 3. Takže je dám sem, protože tohle teďka chci, a sem, protože to chci pak. Dál, šíření nebo umění? Já udělám umění. A kolik mám duch? 1, 2, 3. A akce, domestikace, takže nějaký zvíře někde založím, vyžaduje něco zvíře. Tamhle a tady, oba druhy. Takže tady ten třeba. Vyrobí velblouda dvouhrbího. A můžu jít na další, poslední výzvu z druhé epochy. Hrdinské legendy. Ochladí se, záškrty tady. Akce mě nezajímají, protože já to nechci. Ono tady má žádný požadavky. Já to nechci, ať je tam, co je tam, ať jsou tam blbosti. Jo, šíření, abstrakce, modlení. No, zrovna to modlení. Ale já potřebuji být bílej teďka. Takže nechci. Nechci to, i když to chci.
Takže ochlazování, nějaká voda někde. Město na ledu není, takže dobrý. No, tak já to dám asi sem. Když tam je zrovna uran, co když ho budu potřebovat, bych tam musel někdy dojít. A já to dám radši sem. Takhle, ne, tam to nedám, já to dám sem. Co to tady vyžaduje to město? 4 metalurgie, no to je daleko. Tak to by bylo tohle, potom záškrt. Nemoc přenášená zvířaty. Ekologická stopa vyšší než imunologie, což je. Jsem nakažen, přijdete o polovinu svých stařešinů, ježiš, mám 3, takže o jednoho. A polovinu svých měst, mám 1, takže o žádný. Poté si o 1 stupeň zvyšte imunologii. No tak to bylo celkem dobrý. No a teďka, když bych si to pořídil, takže já si to nepořídím, musel bych měnit vládnoucí třídu, což nechci, a teďka jdu dělat další encefalizaci, víc už jich potřebovat nebudu. Potom tady máme specializaci nebo vynález. Udělám vynález. Vynalézám deskový hry. Eureka mi dá abstrakci. Požadavky menopauzy splňuju a můžu si to nechat a budu tady mít dobrý akce. Takže abstrakce je tohle. A můžu mít až 4 vynálezy. Tak a to je další specializace. Tak já jsem teprve tady. Teď se můžu šířit nebo dělat umění. Umění už nepotřebuju, tam mám dost stařešinu, takže budu dělat šíření. Někam se rozšířím. Kolik můžu mít lidí na Hexu? 3. To se můžu rozšířit třeba sem. 2 na jednom Hexu. No, asi tak. Tak a potom zvíře můžu vytvořit. Tady mám válečný zvíře, abych potřeboval jiný zvíře, sakra. Ale ne úplně tak nutně, ale já ho stejně vyrobím, takže tady dělám soba. Pracovní zvíře. To je válečný, to je pracovní. Tak a potom specializaci nebo zvýšit na 3, to už je k ničemu, takže znova udělám ne, to není specializace, to je zase, to je vynález, aha. Takže vynález se nemůžu dělat, nemám stařešinu. Ale příště se mi to hodit bude, takže konec kola. Domestikace kozy. Předtím minulou hru jsem tam měl domestikaci prasete. Takže další událost, to je konec epochy 2. Utrpím chaos a evoluce nabídky. Takže chaos nějakého člověka, třeba tohle, vemu. Přijde mi na pole odporu a evoluce nabídky. Ne, ono mi to zmizí. Ne. Taková dobrá. Moment. No to bych musel být červený. To už nejsem, takže mi to nevadí. Takže tohle všechno vrátím. Teď tady přijde úplně nový situace. Takže tohle dvojka se zahazuje. Objevuje se třetí epocha. A tam je hnojení mrvou, koňský chomout, terasová pole, královská cesta, sedlo a třmeny, dharma, kladky a páky, železná radlice, vysoká pec. Vysokou pec chci, to zase není bílý, sakra. To není dobrý. To není dobrý. Nevadí, jdeme dál. Encefalizaci už nemusím dělat, takže tohle už je mi k ničemu. Ale mám jít na dvojice. Potom, vždycky, když porovnávám tu rozmanitost, tak si ji musím nejdřív přepočítat, protože tady se to mění. Tohle můžu zahodit. Specializace, 4 tam můžu dát. To
Takže 4 někam šoupnu. Já jsem bílej, takže mě zajímají hlavně bílý akce. Tady můžu stavit jakýkoliv město. Tady domestikace, kultivace. To by bylo dobrý. Řekněme, že bych to dal sem. Splňuju požadavky, jasně. A potom ještě jednoho. To bych musel tady stopa na 6, což už mám tamhle. A ještě to vyžaduje město na stromě. To asi nemám. Tady abstrakce, no dobrý. Ale napad. Já to nevidím jiná kultivace stopa na 6, to je stejně jako tamhle to, že bych mohl jít sem, ale nemám, neplním požadavky. To nevidím jinak, než že já budu muset změnit vládnoucí třídu. Dobře, a když já budu chtít změnit vládnoucí třídu, tak já budu chtít ji změnit nějakou jinou, než mám. A na kterou? Asi na tu červenou. Tady to vypadá dobře. A když bych měl teda červenou, to je energii, metalurgii zvyšuje. To zase nemám na to požadavky. Potřebuje to kov nebo lampu. Krucinál. Kov nebo lampu. To bych musel mít kultivaci tamhle to a pak tohle teprve. Tamhle nahoře. Ale to je taky dobrý. Ty kladky. To mi zvyšuje energii na 5. No. Ale má to taky tu druhou specializaci. Teda druhý vynález můžu dělat. Můžu dělat dva vynálezy. Asi teďka můžu něco vybrat. A ještě v tomhle kole to můžu vyrobit. A to asi udělám takhle. Protože já chci tu kultivaci. Kultivaci tady nemám. Kultivace. Není to nějaká levnější kultivace? Tady je. A tamhle ta je lepší. A tohle by zase stála jenom jednoho. Ale ta má požadavek, který nemám. Dobře, nechám to takhle. Potom šíření nebo umění. Takže já se jdu šířit a rozšířím se sem. Potom mám tady domestikaci. Výroba zvířete, což teda jako nepotřebuju nutně úplně. Ale udělat to můžu tady třeba. Elasmotherium. Nějaký zvíře se takhle hezky jmenuje. A potom můžu udělat vynález. Takže já dělám tenhle ten vynález. Za 300 řešení, takový drahý. A hnojení mrvou. Heureka mi zvýší ekologickou stopu. Redukuje mi to kartu z první epochy a požadavky splňuju. A budu muset dělat domestikaci, což můžu i teď. A teď o to stejně přijdu. Ale hlavně kultivaci, která mi bude zvyšovat tu stopu. Takže heureka. Zvýší se stopa na 4. Úhorové zemědělství. Můžu mít 4 komponenty na hexu. Redukuju kartu z první epochy. Zahazuju. Přicházím o domestikaci, ale tohle taky umí domestikaci, takže jsem o nic nepřišel. Požadavky, 2 úrovně stopy mám. Takže si to nechávám. Dávám si to sem a hned to můžu používat. Což znamená, že jdu hned na ty akce. Takže můžu zase udělat domestikaci, anebo kultivaci. A já chci dělat kultivaci. A to je tady. A udělám kultivaci včelí vosk. Vyrobím. Kultivace je přeměna bílého symbolu na město. A když jsem to udělal, tak následek je zvýšit stopu až na 6 průmyslové monokultury. Tady jsem se rozjel. No, takže potom můžu jít dál. Pergamenové svitky se tam objevily a další výzva je krize a znečištění, stěhování národů. Mohl bych se modlit, když si to koupím, jenže já nemůžu, takže nemusím to vůbec rozebírat. Mám jednoho stařešinu chudáka, tohle by mě stálo 4. Krize. To je, kde je tato filozofie, ta je
prostředku, takže občanská válka. Pokud je počet vašich odpůrců jeden, vyšší nebo roven rozmanitosti. Rozmanitost 2 není, takže nic. Kupovat si to nebudu, takže taky nic. Jo a ještě znečištění. Znečištění tady máme. Pokud je vaše urbanizace vyšší než úroveň energie. Urbanizace je 4, energie je taky 4, takže ne. Nic se nebude dít. Je to na stejno. Takže to jde pryč. Můžu jít na akce. Encefalizaci nepotřebuju, takže specializace. Specializace. Kolik? 4 tam můžu dát. Takže všechny tam můžu šoupnout. Takže já bych potřeboval se změnit tady na toho červeného. Což můžu dělat volbama, to je napad, to nechci. To radši... Já to jinak neudělám. Si musím koupit nějaký základ. Doufám, že tam bude červený. Takže co jiného bych tady mohl chtít? Řekněme, že budu červený. Energie na 5, tamhle ta drahá karta. Jako dobrý, ale nevím. Metalurgie na 3, to by šlo. A co tady ještě, tady už nic pořádného není, takže... třeba sem. Vyžaduje to zvíře, vyžaduje zvíře, obě zvířata mám. Já si trošku poumíraj. Tohle by mi zvýšilo energii. Zkusím to takhle. Ale tamhle to je lepší, ale na to bych potřeboval ještě jedno stařešinu. Nechám to takhle. Tak, potom šířit se můžu. Já furt nemůžu přes vodu nikam. Půjdu sem. Asi takhle. No. A půjdu sem. Je tam sucho? Je. Tam je víc věcí okolo, když tak. No. Tak to bylo šíření. Potom tady mám vynález. No, teď bych mohl vyrobit vynález, ale pak zase nebudu mít dostatek stařešin na to, abych si koupil ten základ a udělal revoluci. Mohl bych si koupit jenom tohle, abych nepřišel o ty červený akce. To by mi zvýšilo energii, to by bylo všechno, to nechci. Kolik mě stojí? 3-4 stařešiny mě stojí koupit základ teďka. Takže já nic tady nedělám. A tady můžu vyrobit zvíře nebo plodinu, takže já tady něco určitě vyrobím, protože proč ne. A to bude třeba tady to, tady tu zebru. Tak a další událost, a tuhle si chci koupit a musí tam být červená. Ona tam není. Tak teď padly všechny moje naděje. Krize a znečištění, zase zasolení půdy. Hinduistický kastovní systém. Eureka mi dá modlení, požadavky to nemá žádný, takže to budou špatné akce. Modlení, šíření. No. To není dobrý. To jsem mohl radši udělat ty volby. Takže krize. Zase občanská válka. Pokud je počet odpůrců vyšší než rozmanitost nebo stejný, není, takže nic. Znečištění zase. Urbanizace vyšší než úroveň energie. To je. Moment. Minule jsem tady měl znečištění a to znamená ještě jednu věc. Že když se to znečištění provede, tak se ta energie o jedno zvýší. To jsem měl minule udělat. A teďka se můžu, to je větrný mlýn, vodní mlýn, lze se šířit mezi hexy led a cokoliv. A teďka je teď teda to druhý znečištění. Na to už nebude vlastně. Urbanizace vyšší než úroveň energie. 5, takže není. Já bych docela chtěl, aby bylo, že by se to ještě zvýšilo. No a to je všechno, takže si to můžu koupit, ale...
Takže já si to vlastně koupím, to mi pomůže. Respektive mi to nic neudělá. A nebo bych si to mohl dokonce koupit a udělat revoluci na tuhle. Což mi bude na nic. Takže já si to jenom pořídím za 4. Epocha 3, tam 3, 300 řešiny a jeden odpůrce, takže 4. 2, 3, 4, protože já si tam ty stařešiny hnedka dám zase znova. No. A nepotřebuji vyrábět ten vynález, bohužel. Takže si to pořizuju. Kolik mám duch? 3. A můžu dělat akce, takže první akce šíření nebo modlení. Modlení, udělám modlení. Šířil jsem se dost dlouho. Potom encefalizace nic, potom specializace, takže 4 můžu se umístit, takže já tam zase šoupnu zpátky. Tak potom zase šíření nebo umění, uděláme šíření. Někam se rozšířím. Kam pak bych se mohl rozšířit? Sem. Jo. Asi tak. Potom vynález můžu udělat. To by bylo super, ale... Když tohle to vyrobím, nemám tu vládnoucí třídu. Když bych si ji před třídím změnil, jak jsem o tom uvažoval, tak bych to mohl mít. Sakra, to jsem měl udělat. To byla chyba. Nevadí, dělám to příště. Kdybych si pořídil tohle, tady mi šlo vlastně jenom o tu heuréku. To vlastně vůbec nepotřebuji, a kdybych si pořídil tohle, tak bych to taky úplně vůbec nepotřeboval. Takže co já s tím? Budu něco vymýšlet? Asi nebudu, když si chci koupit ten základ. Takhle vynechávat tahy, když mám takový hezký bonus, to je škoda. No, ale co se dá dělat? Tak já to nebudu dělat a tady můžu zvíře nebo kultivaci, takže zase něco vyrobíme, nějaký město. Město třeba tady pšenici. Takhle. No a můžu jít na tu událost. A teďka už si ji pořizuju. No, teď je to ono. Kovové mince. Odlesnění neštovice. Eureka mi zvýší námořnictví, super. Požadavky splňuju, 3 úrovně informací. A akce budu mít tam naprat úplně všechny. Tady by bylo dobré stavění. Ale já chci být červený. Takže odlesnění, vykácet prales. Někde vykácím prales, někde tady poblíž, jde sem. Vytvořím. A jde to ničit město, takže tu pšenici si tady nechám. Tady je velbloud, tady je zebra. Takže tu zebru zničím, jsou oba stejného typu. Potom neštovice, to se mě asi týkat nebude. To jsou zvířata, ekologická stopa vyšší než imunologie a sakra. Takže to se mě týká. Jste nakažený, přijdete o polovinu svých stařešinů, no to si děláte srandu. Takže o 2. A polovinu svých měst. Kolik mám měst? 5. Takže o 2 přijdu. O 2 města. Zvíře jsou stejný, takže o tohle. Tam přijde uprchlík. A ještě jedno město.
tady tři města. Čtyři? Kde je čtvrtý? Jo, čtyři. Válečný zvíře. Pracovní zvíře. Potom tady mám biopalivo a pšenici. Všechno je jeden druh. A já musím dvě zničit. Se teď budu potřebovat pracovní zvíře. Tak válečný zničím. Uprchlík. No. To je pěkný teda. Zvýšte si imunologii. Můžu se šířit mezi hexy prales něco. No, tak to mi tady udělalo čáru přes rozpočet teda. Teď už si to koupit nemůžu. To stojí 4, kdyby tady nebyl aspoň ten uprchlík blbej. Teda odpůrce. No, že to zase taková hezká karta, pane bože, Heureka se mi líbila. Akce docela taky. Na nic teda, no. Ale hlavně jsem si mohl změnit tu vládnoucí třídu. Moment. Moment. Já jsem dělal odlesnění. A neudělal jsem tady náhodou něco blbě. Já jsem měl zničit. Zničte polovinu svých měst. Já jsem měl zničit město tím terénem. To jsem zničil nebo nezničil. A každopádně, kdybych to zničil, tak ten uprchlík měl jít sem. Já nevím, jestli jsem to město zničil. Vykácený prales. Měl jsem vykácet prales a udělat poušť. A ta poušť by šla na město s tím, který mám v poušti. To je jedna věc. Druhá věc je, že jsem musel zničit polovinu měst. Ten tam neměl zůstat, ten uprchlík, ten měl jít na pole odporu. Já jsem měl 5 měst. Jedno jsem zničil teďka kvůli Neštovicím. To bylo polovinu měst. Ale předtím... Předtím jsem ho teda taky zničil, ale ten uprchlík neměl jít. No a kde bylo to město, sakra, já už nevím. No tak to je blbý. To už nevyřeším. No, to je zlý. No každopádně jsem měl 5 měst. Já jsem odlesnění. A to město tady není. No každopádně jeden uprchlík na poli odporu, takže odpůrce mi tady chybí. Tak já nevím, někde jsem někoho měl. Já ho vemu a dám ho sem. Takhle to podle mě mělo být, ale nevím, jestli je to ten správný člověk. Každopádně já mám 0 duch na jednu duhu tady. No stejně si to, teď už si to vůbec nemůžu koupit. Takže akce šíření nebo modlení. Můžu udělat. Mám 10, 11, 12, 13, tady už nic nebudu dělat, takže nyní šíření udělám akorát. Půjdu sem. Potom můžu zase přidělit tyhle ty páprdy. Teď už tady nic neudělám. Teď už mě to tak zabilo, že už tady nevymyslím, i kdybych cokoliv mohl vymyslet. Tady mám splněný body. Tady 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tolik měst, nevím, to bych asi neudělal. A tady už vůbec, no. Takže nevidím to dobře, ale uvidíme. Pak potom se jdu zase šířit, takže já se rozšířím někam sem. Nebo jo, tam se rozšířím. Tak,
a pak mám akce tady, můžu dělat vynález, jenže si šetřím ty stařešiny. To bych měl takových věcí, kdyby si ty vynálezy tady dělal. Ne, já prostě... Tady vymýšlím, protože tady nejsou žádné akce pořádný na toho bílýho. Jo. Teď nic si ničím nezvýším, kdybych si pořídil tuhle kartu, kultivace, tu mám. Stopu na šestku, tu mám. Abstrakce, to nepotřebuju. Kultivace zase. Zase abstrakce. Zvýšení úrovně informací, tu mám. Leda tohle by se mi hodilo stavět jakýkoliv město. To by bylo super. Takže to by mi tady chyběl zase ten člověk. Takže jediná karta, kterou bych chtěl, je támhleta. No a to nechci. To ani nemůžu, že jo, ta stojí 3. No takže to nebudu dělat, tak tady můžu zase zvíře nebo plodina. Tady mi někde umřelo to zvíře, takže válečný zvíře nemám, jdu vyrobit válečný zvíře. No to je všechno, takže událost. Ať je tam červená a mám na to. Já na to vlastně nemám vůbec. Já na to nemám. Tak to jsem úplně v háji. Zalesnění, listina práv. A dýmějový mor. Eureka, no, to by se mi zrovna hodilo. Demagoga mít, posunout filozofii. Požadavky to nemá. Parádní, tohle bych chtěl. Tak kolik by mě to stálo? 3 z třetí epochy. 4, 5, 6. 6 stařešinů. To ani nemám. Jak mám 5. Takže zalesníme něco. Dobře, poušť změníme na les. Doufám, že nemám žádný město v lese. Na ledu, v poušti, na ledu. Nikde. Dobře. Takže tohle dám sem. A nebo to dám až sem daleko. Tak. Potom dýmějový mor zase. Pokud je vaše urbanizace vyšší než imunologie, 4 než 4 není. Já jsem to chtěl, aby mě to trošku přizabraždilo. No, takže to můžu jít s tím pryč. Já potřebuji ještě, aby přišel jeden odpůrce, aby se mi tady stala ta revoluce. Abych se jí zbavil, abych si mohl něco koupit vůbec. Což se teď stane. Tak to byla událost a já můžu se šířit. Šířím se, můžu jít mezi vodou. Nemůžu. Tady nemůžu asi přes vodu. Tady jsem vůbec tam ani nechci tam jít, ani bych tam nedošel, takže tam nejdu. A já si půjdu semhle. A nebo půjdu sem. Tak. Tady je ti luxusní zboží za jednu vodu, no to stejně nemám. Tak, encefalizace nic, specializace, všechny už mám specializovaný, můžu udělat vynález nějaký něčeho. A jelikož potom přijde revoluce a všechno tady odsaď vypadne, takže... A já se změním na fialovýho, tak se podíváme na fialový. Tady můžu vyrábět jakoukoliv věc. Město teda. Dobře, tam jsem. Kultivace nic, domestikace nic... Úplný nic. Námořnictví na 5. To se mi líbí. Počkej, to nemůžu. Já nemůžu se přesunout. Tak co tady vymýšlím? To je zase, když se mi tady něco líbí, tak to bude pryč. Tam jsem si mohl zvýšit námořnictví až na 5. To je hodně. Dobrčíc. Tak to není dobrý. To nedopadne dobře. Tak tady nemusím dělat. Takže já můžu dělat kanál vynález. Co znamená, že když udělám vynález? Dostanu euréku. Já jsem bílej, takže tady ty bílí by mě zajímaly. Mě to nezajímá. Já potřebuji koupit základ. A nebo nepotřebuji. Jo, moment, já to udělám jinak. Já udělám teda vynález. Vynaleznu tohleto. Sedlo a třmeny. Mě, doufám, že mám válečný zvíře. Mám. Takže sedlo a třmeny, dostanu heuréku, kterou už mám na 5.
redukuju karty, které nemám z první epochy, zvíře mám, takže si to nechávám. A budu mít akci domestikaci, která mi zvýší ekologickou stopu na 3, což už dávno mám, takže mi to úplně k ničemu. Ale udělal jsem to proto, abych si uvolnil ty stařešiny. Můžu mít 4 vynálezy, mám 3, takže dobrý. Tak potom se jdu šířit, už mám posledního šiřitele. Třeba semhle. Ale jo. A dál. Pak můžu udělat další vynález. Což bych teoreticky... Na tuhle kartu asi štít nebudu. Takže udělám další vynález. No jo, když už jsem dělal tady ty, tak můžu dělat tohle. Ale to mi bude úplně k ničemu. Takže já ho vlastně dělám jenom proto, abych se zase osvobodil s těma stařešinama. Takže Eureka 5, to už mám redukce, nemám nic jedničky, požadavky zvíře pracovní splňuju. A mám tady akce domestikace a zvýšení ekologické stopy na 4, takže úplně k ničemu. Tak mám maximum vynálezů. To tady vidět. Snad jo. Více mi jich tam stejně nevejde na kameru. No, tak to by bylo tohle. To by bylo tohle. Potom zvíře nebo plodina. Jdu vyrábět něco. Zvíře nebo plodina. Vyrobíme, zvířata mám v obě, že jo. Jo, takže vyrobím úplně jedno co. Tady třeba velblouda. Potom zvíře. Takže vyrobím zvíře. Tady třeba velblouda. To je dvouhrbí, tohle je jenom velbloud. Potom zvíře. Budu tady ještě někde? Jo. Tady jsem. Muflon. Takže, no to je parádní set teda. No teďka už tady mám 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeden bod mi chybí, no, ale tohle nedám. Takže můžeme jít na další. Já to tady nebudu doplňovat, protože teďka stejně už to půjde pryč. Na další událost. Což je chaos a obnova evoluce nabídky. Utrpím chaos, takže jeden migrant tady ho radši nechám. Třeba tohle vemu. Půjde mi na pole odporu, není tady místo, takže vyvolá násilnou revoluci. Což znamená, že já musím potlačit tyhle tři. Takže o tohle přijdu. Potlačen. Potom musím za každého zničit město a z toho zůstane uprchlík na mapě. Takže zničím velblouda. Z velblouda vyskočí uprchlík potlačený jeden a ještě jednoho. Zničím druhého velblouda. Z toho taky vyskočí uprchlík. Tady má být město. Tak tím jsem ho taky potlačil. Tak. A silná revoluce znamená, že vemu spodní kartu, otočím ji a ta mi určí novou vládnoucí stranu. Potom musím přeorientovat všechny tyhle vynálezy. Tenhle mi tam nepasuje, musím ho zahodit. Zbydou mi tam tyhle ty tři. Přepočítám si dluhy, 1, 2, 3, 4.
Tak. A evoluce nabídky. Poslední evoluce proběhne. A jestli teďka neudělám nějaký zázrak, tak budu mít smůlu. Koukám, že jsem se nedostal z toho středu mapy vůbec nikam. Takže epocha 4. A co pak tady máme? Supermarkety, PC software, móda, elektrické společnosti, přirozená správa, vysílání, letecká doprava, vulkanizace, keiretsu. Tak, tenhle můžu zahodit. Tak, a teďka jsou tady super dvě věci, vysílání a móda. Ty mi dávají heurékou demagoga. To bych mohl posunout filozofii a vypnout si tím tohle. Jenže já tady nedokážu udělat dva vynálezy v poslední epoše. Protože minule by to šlo, kdybych zůstal bílej. Tam jsem měl dvakrát vynález za jedno kolo. Teďka už to nejde. Takže já se můžu tady modlit maximálně. Tady jsem říkal, že mám splněno, takže modlit už se nemusím. Takže se nebudu modlit. Tady můžu udělat specializaci 4. Jenom 4. Nespecializoval jsem se minule 5 nějakou milem. Když tady mám jenom 4. Takže 4, tak já nevím. Kdybych si dal takhle tyhle ty 2. Příští kolo bych vyrobil jednoho. Další kolo bych mohl vyrobit druhýho. To by šlo. Ale tohle je taky demagog. Já se tady ještě budu vybírat, ne? Zajímavý. To je zajímavý. Já jsem fialovej. To by mi dokonce zvýšilo tohle. To by mi taky přidalo body, takže to rozhodně chci. Tohle už nech. To chci jenom kvůli heuréce. Tohleto. A tady ty dva můžu dát třeba sem, protože to je mi asi jedno. Když bych byl furt fialovej, tady mám stavění a zrovna vynález. No, takový věci, které si už ani neužiju tady v solu, protože tady je rychlý konec. Takže takhle bych to udělal. Potom šíření. Tak já se rozšířím sem. Například. A potom, co tady máme? Tohle vůbec v solu není, takže nic. Tady můžu vyrobit plodinu, takže, ale tady mi chybí město. Takže mám víc bodů. No, tady mi 3 chybí. Takže vyrábím město tady na tady soju a fazole. Zvýšilo by mi to ekologickou stopu na 4, ale nic. A potom ještě můžu domestikovat zvíře, takže udělám domestikaci. Tady zase toho velblouda. Tak. A jdeme na předposlední událost. Co nám se tady stane? Stane se nám tady něco zlýho. Krize a diktátor, to ne. Nebo jo? No mi to vlastně moc ani asi vadit bude. Sakr. Že mi to vyhodí jednu duhu. Pravidelná armáda. Heureka, hele, zvýší mi to metalurgii. A dostanu to zadarmo, nemusím si to kupovat, budu se moc jednou víc šířit. Nebudu, protože já budu fialovej a tady mám jenom knihovnu, nebo co to je, nebo knihovna. No. Kde zvýšení informací, to nechci. Takže krize. Občanská válka. Zase nastala občanská válka, pokud je počet odpůrců 0, takže není, tak ta nenastala, ale nastal diktátor, pravicový imperialista. Heuréku dostanu. Zvýším si metalurgii na dobu měděnou a provede se tady čistka. Já chci být ten fialovej pořád, že jo? No.
No zase na druhou stranu, teďka je to komplikovaný. Kdybych se zase změnil zpátky na... A můžu si to já vůbec změnit. Já si to asi změnit nemůžu. Jenom když tady... Řekněme, že si to nemůžu změnit. Ale já myslím, že jo. Když si beru tuhle kartu, tak si můžu vybrat, jakou stranu chci udělat revoluci. Takže i u diktátora by to mělo být. Já kdybych se totiž změnil na bílýho, tak bych měl zpátky tu druhou výrobnu karet. Což by nebylo úplně špatný. Dokonce možná by to bylo dobrý. Když bych si to zase změnil, bych mohl udělat dvakrát vynález. Já to chci. Já to zkusím. Nebudu to tady 100 let promýšlet. Takže já si toho diktátora vemu tou bílou stranou. On mi tady provede čistku, takže vyhází všechny ty ostatní. Odpůrce žádný nemám, takže nemusím potlačovat. A změnil jsem se teda na bílýho. Tohle musím znova uspořádat. Takže mi tam zase znova se objeví ty staré věci, co už jsem tam měl. A jdu dělat akce. Šířit se můžu. Takže já se budu šířit sem. Potom vynález nebo specializace. Specializace jedním nechci, já chci dělat vynález. Takže udělám vynález, tady ten. Vysílání vynáleznu. Dostanu demagoga a požaduje to buď ropu nebo biopalivo. Biopalivo mám tady včelí vosk. Takže heuréka je demagog. Můžu posunout tuhle kostku o jedna. Já chci zničit tady to počítadlo, aby se vůbec nemuselo plnit do konce hry. Takže posunu se o jedna sem. Potom, protože to splňuju, takže si to beru jako vynález. Dokonce to má akci, která ale není pro solo, že něco člověk provede a následek je další demagog. No, takže to byl tady vynález. Potom se můžu šířit, takže zase někam vlezu. Možná asi sem by to třeba tak jako šlo. Ale tady by to bylo lepší možná. Tak. Už ani nekontroluju počet komponentů na hexu, protože jich tam můžu mít 6. Může to být celý obložený. Tak. To bylo šíření a potom zase vynález, takže udělám tenhle. Móda. Zase mám demagoga, požadavky žádný, takže si to můžu nechat. Co tady je za akce? Můžu těžit luxusní zboží, anebo se modlit. Tak jenže já mám informace na 4 a tohle je 5. karta, takže jednu musím vyhodit. Která mi je na nic. Tadle tam je na nic úplně. Takže tu zahodím a vůbec o nic nepřijdu. No. A to byl teda demagog. A to je jediný, co udělám. Posunu kostku zase dál, takže tím jsem si vypnul tohleto. A tak teď potřebuji jenom 13 a víc bodů tady v těch dvou, abych vyhrál. Takže to byl vynález, potom můžu vyrobit zase zvíře nebo plodinu. Takže něco vyrobíme, třeba tady plodinu. Tak. Potom zvíře můžu vyrobit. Postavit město na zvířeti, tady velbloud. A poslední akce, buď modlení, nebo těžba luxusního zboží. Já budu těžit luxusní zboží někde. Určitě, já jsem postavil všechny města. Metalurgie na dvojce, aha, tak už město je, tam nemůžu. Tak tady turismus, tam taky nemůžu, nemám informace, a sakra. Tak tady stopa na 4.
Ano, mám šestku, takže tady vyrobím čaj. Vytěžím čaj. Hezky, všechny města, to se mi ještě nestalo. No, to je všechno. Takže tohle můžu posunout dolů, ale tady už se nic nezmění. Maximálně tohle bych si mohl pořídit. Teďka mě může zabít akorát nějaká událost, která mi zničí všechny města a kdo ví, co se stane. Tím mi sníží body. Sociální konzervativci, krize a zase nějaký diktátor. Eureka mi zvýším zase metalurgii. A já jsem bílej, takže bych měl jenom modlení, tak k ničemu, a kdybych se změnil, tak tady bych neměl vůbec nic v soulu. Takže uděláme krizi. To bude pořád občanská válka. Počet vašich odpůrců je větší než rozmanitost, to teda není. Odpůrců mám nula. Heuréka je zvýšení metalurgie, doba bronzová a čistka. Takže čistka přijde sem, takhle se to tady vyčistí a nic se nezmění. Já můžu dělat akce, takže tady mám modlení. To nepotřebuju, ale můžu. Tak já se zamodlím. Potom můžu tady přidělit stařešiny, nebo já je teda přidělím, kdyby se tady ještě něco dělo, ale úplně jedno kam. Třeba sem. No, je to úplně jedno. No, je. Ale mohl bych jít sem. Tak. Potom se můžu šířit. Tak já se někam ještě nakonec budu šířit. A jo, budu tady. Tady je všechno. A dál tady mám. Můžu udělat vynález, tak já udělám vynález tady to. Vynaleznu PC software. A to znamená, že si zvýším informace o jedna. Vyžaduje to ropu? Nemám. Vyžaduje nebo biopalivo mám, nebo uran. Takže dobrý. A dostanu možnost dělat další vynález, anebo knihovnu. Takže Heureka, zvýší mi to informace na telegraf. Je to pět karet, díky tomu můžu mít v ruce pět vynálezů, takže si to můžu nechat a nemusím nic vyhazovat. No a jdu dál. Takže zvíře nebo kultivace. Tak třeba. Já už nemám města. Sakra. Tak nic, nestavím. No. Pak zase můžu vyrobit město na zvířeti, takže taky nic. Pak můžu těžit luxusní suroviny, takže taky nic. A modlit se můžu. Tak já se budu modlit ještě jednou naposled. A pak můžu udělat vynález. Takže já udělám vynález, udělám ještě. Jen tak pro srandu. Vulkanizace, zvýší se mi energie. Redukuju něco z dvojky nebo jedničky epochy. Požadavky 4 metalurgie, což nemám. Takže energie se mi zvýší. Energie tady. Tak. A to znamená bonus. Zvýšení úrovně o jedna na jiném ukazateli technologie. Tak já si zvýším třeba tohle. Doba železná. Potom musím redukovat kartu z druhé epochy. To je tahle. Zahodit. Z druhé nebo nižší. A požadavky 4 metalurgie už splňuju díky tomu, že jsem si tady tím posunul tohle. Takže si ji můžu nechat, jenže já jsem bílej, takže si ji nechat nemůžu. Takže ji zahazuju. No a to byl vynález a to je poslední akce. Takže teďka by tohle to šlo dolů a já bych vzal tohle a to je konec. Takže to posílat dolů nemusím. Konec hry. Tak teďka musím spočítat počet bodů. Takže tady máme 6, 12, 13, 14, 15, 16 a mám mít minimálně 13. Takže tady dobrý. Tady mám 10, 4, 4, 18 bodů. Mám mít 13 nebo víc. Takže dobrý. A tady mám 5, 9, 9. To je špatný, ale mám filozofii o dvě na červené straně. To znamená, že tohle počítadlo se mi nepočítá a nemusím tady mít 13+, nemusím tady mít nic, takže mě stačily tyhle dvě a vyhrál jsem.
Tak, to je paráda. Takže já jsem poprvé vyhrál. Až na ten zmatek v prostřed hry s těma městama, kdy mi ten uprchlík nechtěl jít na pole odporu, ale klidně se tam někde flákal a někam se mi ztratil. No tak to bylo dobrý. No když tady přišly dokonce tři karty s tím demagogem v Heuréce, tak to je pak jednoduchý celkem. Když jsem si tady ještě udělal, že můžu ty dva vynálezy dělat za jedno kolo. Tak to pak člověk vypne snadno. Ale dosáhnout tady toho vysokého skóre 13+, to je podle mě docela těžký. Za prvý ta rozmanitost se zvyšuje těma duhama. To musí člověk často pořizovat ty výzvy. Pak tam přijde diktátor a vyčistí mu to. Takže to moc neolivní. Za druhý mu tam lezou ty uprchlíci na pole odporu, takže se to furt snižuje. A tady to, já jsem si chtěl rozlíst všude a já jsem nebyl schopný si zvednout námořnictví ani o jedna. A když už jsem se tam plánoval, že si pořídím nějakou tu dobrou kartu s těma dobrýma akcemi, které mi to budou zvyšovat až na 5, tak mi tady přišla nějaká revoluce a bylo mi to zase k ničemu úplně. No tak tady jsem zůstal úplně na nule. Vůbec jsem s tím nehnul, za to s tímhle jsem hnul. To zase jo. No a tady jsem se vůbec nikam nedostal. Všechny města jsem vyplýtval. To se mi stalo poprvé. Tady kdyby přišla nějaká pohroma, zničte polovinu měst a podobně, no tak to bych odskákal pěkně. No a díky tomu, že jsem neměl námořnictví, tak jsem se nemohl dostat nikdy sem. Tady taky jsou různě vody, tady to bylo furt zarostlý, takže tam jsem se nemohl dostat, i když něco mi tady pomáhá chodit přes tohle přes poušť se mohl. Přes led, přes prales, takže teď už bych tady mohl prolíst. Jediné, co jsem nemohl, bylo mezi mořem. No, tady mezi mořem bych nemohl nikde. Ani tady. No, tady jo, tady nic není. Tady je moře jenom z jedné strany. Ale tady bych vlastně mohl, tady je prales. Ale mezi těma mořema. No a tam je stejně vodní pole. A já jsem mohl přes nula vodních polí. No, takže dobrý. Jenže kdyby mi tady nepřišli ty demagogové, tak jsem byl v háji. Tohle bych v životě nedohnal tady v tom posledním kole. Tam byla jediná šance to vypnout, což se podařilo. Jinak bych nevyhrál. A příště bych se mohl podívat na ty vodní lidi. To jsem na to zvědavý, jak se to bude lišit, protože na tom vodním plánu vlastně vodní části nejsou ty žetony klimatu, takže co se tam bude dít? To jsem na to zvědavý. Už se na to těším.